Nazdar, psychopati! A pokud jste nevidíte přežili dosát, tak jste oficiální dementi, ne, oficiální dementi a puste si ho. Nicméně mám tady chlapákci. Já jsem ti říkal, vole, ať jsi na místě, proč tady běháš, ty demente? Takže, je to oficiální dement, jak se jmenuje, je to malý dement, velký dement a plasták. Takže pojďte se na vás, vole, jedeme Meissneros, Pacouros, Pamelos a klasický Dalos. Jinak teda můžu říct lidi, že je dobré, když hovoříte s někým, kdo vám rozumí. Počkej, aha. Co to je? Ty to vozíš na kufry celý čas? Ty vole. Kriste, pane, na nebi. Joj. Tuto to bolo položené, tuto. Kamarády. A mě upadlo tam tata? Jak jsem to měl tu caplíček, mám ho tady? Ne, máš v kapsíku, ne? Ne, já jsem taky vytáhl, ty vole. Ty vole, mě upadl ten jeden z pásu, ale jako já jeden jsem si dál. Já celou dobu, chlapi, jsem to vůbec... Jo. Odkaz vlastně, až od tý Ferdy a Stome. Až medie, no. Ale tam ten caplíček mě ulít. To tam musíme vrátit zpátky. No já pak půjdu zpátky. Ale mám aspoň jeden. Ty vole, no to tam dnes nedal. Takže lidi, co se dá dělat? Darmo, neliečené. Nedá se nic dělat, to znamená, že... Berte ti lieky, nie je to sranda, berte ich. A kdo to tam měl na mít na starosti, že ten, to máme my to, vole? Tak už to chybou nás. Nevadí, já ten zaplíček půjdu tam ještě schánět. Dneska mám celý den, to si nebudu natáčet, ale pak, když najdu, jak to teda natočím, budu si dneska celý den schánět zaplíček. Na pás. Ještě ten jeden se zacvak, zaplať pánu. Tak. Tak, Dalos. Jsem psíka, jsem tam asi 5 minut s tím oným Rokim, na zdraví. Jo, tak to je ono. Nažerte jste dementi. Dík. Tak, pasak tady říkám nějakých videí, který mě to vůbec nezajímá, ale klidně se to říkají. Nevadí, já jsem zvyklý. Hlavně se nažer, aktuálně děkuji. Teda pacičko s Meissneros, uvidíme, jestli tam budou. Ukážou opět to samé, jak se motivují před výkonem, což je pochůzka k Vietnamcovi pro Vajnos. Chlapáci mají Vajnos, cigaretos Rumos, já teda ještě dodám ze svých zásob, z bříška, mojí krásky, užovčičky. To je nějaké písko. Poskočila radosti. Ježiši. Ale promiň, užovčičku, já jsem ztratil ten. Ale jenom jeden jsem ztratil. Zadělej to prosím tě do dírky. Ty to zadělej do dírky. Otevři prosím tě kufříček, ale opatrně, velice opatrně. S láskou. A vytáhneme tam dvě Vajnosy. No, nevím, já teď se musím rozhodnout, teď, co si myslíš? Musí, jak já nerozhodnu. A tak to radši cvakni, když si to myslíš, tak to cvakni. No, to radši cvakni. Tak to radši cvakni. Cvakni to radši, taky to radši cvakni. Ano, no. Mám si vzít ještě, tady mám powerbanku, mi se dobíjí mobil, lidi. Vybíjí mobil. Cvakni to. Otevřel kufr? Ano. Počkej, jinak si myslím, že hit letní sezóny, zimní sezóny, jsou tyto trička a na hlavě, co máte, ty střížky, takže. Počkej, ale tady ale chumelí moc, to neprojdem, my jsme zapomněli ten lopatko s sebou. A jo? Tady neprojdem. Ty vole, můžeš otevřít bříško? Ne, to už je otevřené, jenom tak to... Jo, já myslím... A opatrně, ne, nespěchej. Tam mají být dva Vajnosy třeba, nebo čtyři, ale ven dva. Tam jsou vepředu, ven dva. To bude stačit ti. Tak. Lásko moje, jsem tady, prosím tě. Neboj se, nic se ti nestane. Ne, neboj. Tak jdeme? Jo. Opatrně to zasvakaj. Pojdeme. Jo, schovej to. Schovej kapičky hlavně. Tak jdeme. Ano. Co bys chtěl říct k tomuto letnímu podvečeru? Úžasný, dneska by to šlo. Myslíš si, že, jako, že je docela na to jakoby si chravo, že by... Hele, už někdo tam mluví, že mlžný opár v dáli se přesouvá na klasické... Tady je taková zima, že tady praská normálně půda. Hello everybody, kdo tady je? Tak, já jdu za Meissnerosem, pacička, Ládík. To máte za který? Je to doma. Je to doma. Nebo beru to na sebe, tady nějaký, nevím, kdo to je. Tak, Meissneros, máme tady fanoušky. Ano. Jedeme do toho Kolína. Tak. Bacha, tady máš vršku nějakou, teď tě nekousla. Ona kouše? No, teď tě kousla. To je mrcha, nekousla, teď kousla, ulice. Teďka už máš. Ne, nekousla, jo, nekousla. Tak, mám tady chlapáky, kteří přijeli až z dalekého, nevím odkaď. Kde ten plasťák? 267 km. A přijeli za váma, každý dostane Vajnos, dostanete nějaký cigarety, Rumos.
Ale rádi by něco od vás, něco by rádi. Slyšeli. Tak pojď prosím tě, pojď první na plac. Dobré, první na plac. No, tam je... Tak, no, Majsteros. To jedno, to je. Takže Majsteros. Budeme oba dva. Ne, dáme to postupně, postupně. Ahoj. Poslouchej dobře. Pokud jsi ráno staneš a jsi velice unavený, ospalý, a chceš se nějak spružit, dostat nějakou energii, dojí si třeba provajnost. Jakým způsobem to uděláš? Dáš si nějaký povel, nebo začneš dát kotouly, nebo začneš zpívat. Ne. Jak se spružíš, aby si šel... Normálně vstanu. Tak to předváděj. Předváděj to. Odhrnu spacák. Tak. Levou ruku šálu za hlavu. A už víš, že mám kapičky. Počkej, ale teď se situace, že nejsou. A potřebuješ se... Že vůbec nemá. Ale máš peníze. Ale musíš se dopravit do krámu. Jak se dopravíš? Evička. No tak to je v prdeli. Počkej, ale Evička není. A Evička už tam šla. Tak je to v prdeli. Tak nic, co tady pálíte? Tady něco krásně voní, nějaký plasty. Ne, já se uklízat, aha, to je všechno spálený. Tak a jak se vlastně naenergiuje? To mám pěkné tričko, víc? No a koukám. Co tam má napsáno? Oficiálně Diamond. Diamond? Diamond. Co to je? Diamond. Demont. Jak se vlastně ty, řekl bych, nabudíš, abys šel do krámu, když se ti nechce, pro vajnost? Evička. Ne, musím si nazvat botičky a musím šlápat. Ještě jednou? A nic mi, musím si nazvat boty a musím šlápat sám. Takže ty se motivuješ jak? No prostě musím se oblíknout a jít sám. To je vynikající, to bych nečekal. Tak a Ládík se nějak motivuje ještě? Dostane také tady vajnost? Jako, co mám říct? Když třeba chceš stát a nechce se ti, co si řekneš, aby si vstal? Že potřebuji naftu. Co znamená vajnost? Tak, to jsem vlastně něco takového předpokládal, čekal. Takže co, chlapáci? Jo, já bych řekl, že... Takže máte tady vajnost, rumos, rumos. Ty to teda vyndej. Takhle, můžeme říct, že vlastně ty jsi oficiální, největší dno z Homeless Reality Show, já jsem největší dno jako režisér. To znamená největší dno, oficiální dementi, dostaneš taky pak takový tričko. Ale máš to? Mám, teď jsem oficiální. No ne, proč to máš schovaný? A jo, promiň. Hele, takže vlastně oficiální dno, nejhorší vlastně ze všech je Majsnerost, to znamená, že bude nejvíc oceněn? Ten nejhorší dostává, jo, takže nejhorší dostane i kapičku. A ještě bude specialitka, tady máš teda tak. Vajnosa. Prostě je, pozor, je nejhorší. Pozor. Tady máme větší balení o 40%. Co si o tom myslíš za tvé herecké umění? Počkav. Si tvrdíš ještě, budeš ještě víc horší, než ne, jsi? Ne, podozvějme se. Comments. Ne. A cigaretos máme ještě? Cigaretos máme. A ještě bude cigaretos. Ještě cigaretu. Víš, pak já jsem se díval. Počkej. Normálně se. Ne, počkej, ty řekneš, nerozdělím se, řekl jsem to sám. Přece nemůžeš být. Ty jsi dno, chápeš to? Dobrý, ale tady jde o to, že když řeknu dvakrát, tak to je jo, ne. A když řeknu třikrát, tak to je jo, ne, jo. Takže třikrát je vždycky... Třikrát jsem se díval. Jo, to je pozitivní. Třikrát se díval, takže dostaneš rum. Výborně. Ale my se tam podíváme ještě na kočičku. My se ještě podíváme na kočičku, jo? Vteřinku. Ale chlapáci nemáte nějaký blam. Asi nenajdete. Zkusám to říct. Počkej, ale... Kolik tě dlužíte? No? Kolik tě dlužíte? Jsi trošku jakoby... Z ostra, jakoby na kočičku. No když to říkám, kolik tě dlužíte? Tak. Ale přijeli 280 km, tak ať je to něco stojí. Má to stačit? Je to dobrý? V pořádku? Nevím. Je to asi 70 korun. Dá se to dneska překonat, jo. Ten den. Vy jdete zpátky pěšky, jo? Víte o tom. Jo, no, musíme, no. Do Kolína. My se nepodíváme ještě tam dopředu, jo? Na kočičku, jo? Takže... Jo, ptáně. Chlapi, pojďte se ještě podívat na kočičku. Do s tebou. Na kulisy. A něco dáme ještě plastiákový sněst. Ne. Plastiákovi dáme něco sněst. Plastiáku! Plastiáku, come on, zibite! Plastiáku, pojďte se si dáš ještě kýdlu, vole. Ty oficiální blázno, demente. Ano, můžu žitrovat, jo, vidím. Tak, ale můžeme říct, že... Co tam je? Pojď. Jdem. Já jsem chtěl něco říct, ale nevím co. Můžeme říct oficiálně, že tady byla sračka od Pamelky, tu si teda nedal, ale počkej, pojď dopředu. Pojď něco dáme, pojď. Je, vlastně teď jsi vlastně v posledním mým videosáku, jelikož teď budeš cestovat, ale lidi to sledujte, Plasťák bude cestovat stopem, vole, do Bukurešti a vlastně vezme to přes Maďarsko, Kolín nad Rýnem a skončí až v Polsku. Takže vlastně cíl bude Polsko? Ano. Ano. Sledujte to, myslím si, to bude zajímavé. Jede stopem, ale pokud mu vlastně intuice hovorí, jeď vlakom, tak pojede vlakom. Takže záleží, co mu bude hovorit intuice. Ano?
Ja vol? Čo rozkáže postihnutá hlava, to chudá telo urobí. Áno. Ale čo teď by si tady Plasťák dal ešte niečo na záver? Ať vidíme, že tento blázen to... Co je toto? Otevři to. Neviem. Otevři to. Něco v tom je. To je Meissnerova sol. Dáš si Meissnerovu sol? To je nic, to bylo slabý. Meissnerova sůl, to se nepočítá. Tak počkej, najděte mu nějaký hnus. Tady je prostě ve spáleništi totální hnus. Včera nedal maso, bohužel včera nedal maso. Nedal ani hovno nedal. To nie je, prosím tě, rohlíku, to je slabota. To mě vůbec jako rohlík. Co mu tady, tady máš víc rohlíku. Ale co mu dáme? Počkat? Počkat, přihořívá? Ano, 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 to je ono, to je ono. Mm-hmm. To je to by se dalo. O toto, tak toto. Dobré chutnání, pokud mě do obě dva. Pojďte chlapi si tomu třeba i podívat, no, čuknout. Vy jste měcí na žaludek? No, já jo. Ty ovčané, ty vole, prý jsem bohu. Ano, ano. Já teď závěr videosáku, to je nejvíc teď. Je to ovčané. Ano, muchy jsou tam ještě. Muchy, je to ovčané, od herců, který mají všechny možné nemoce. Tak pojď. Já jsem fajnový. Ne, nevidím, baví tady si ten brek? To není. Co si to moc otíráš? To si nechávám nakonec, jako nejlepší. No, tak a teď si to z toho slízneš, toho rantlu. Typujte, dá to. Já bych řekl, že jo. Já myslím, že ne. Já bych řekl, že jo. Já myslím, že ne. Není nic lepšího. Pokni to. Ukáž. To je fakt ohčaté. No? Ty jsi sežral pomazánkové máslo s, no? Nebo co to je, počkej. Nevím. Nějaký sýr. Skýr. Který je plný much a je tam nachcáno. Skýr je jogurt. Co si o tom myslíte? Skýr je jogurt. No, ty. No ne, já to nepotřebuji. Lidi, pokud někdo překoná Plasťáka, no, tak to prostě nejde. To nejde. Nezahadu, jde to sem. Hele, koťátko. Koťátko. Je tam? Koťátko, kopí. Že tady to černý. Kdo si ho veme, lidi? Kdo si veme tohoto koťátko, ty vole? Já teď mám další koťátko a prostě já už tam nemůžu mít do... Já jenom kážu na kameru. Tak už si ho vem. Máš v ruce věci, jo. Ty si říkal, že máš statek. No. Vem ho, vole. Vem ho, ne. Ne, přežilo ve vlaku. Ne, to nejde. To víš, že jo, to je psychopatické kotě. Vole, lidi, vole, nechcete někdo takový krásný kotě. Ale bojí se, je plachý. Ne, to byste naučilo, když jako víš co. Ty vole. Je tady ještě takový to mourovatý, to taky odběru, říkám, mám taky kotě, ale utíkalo jako... Tam, jste uklízeli tady, tak utíkalo někam tam. Jo, to by se našlo. Lidi, kdo chce toto černé kotě, tak jako budeme rádi a za to vám dám i pet. A čmelák letěl. Plasťáků, ty se ho neberu, vole. Ty by se vole na cesty, to je na hovno, ale... Nic, takže jdeme teda zpět, podíváme se za Hříbkosem. No a potom asi vás vyhodím Plasťáka, hodím do Labe, mám Laby. Poplaveš Laby? No a má napřed. Laby, poplaveš Labem? On neslyší. On tam ještě to žere, ty vole. Nech jim to, neslyším to všechno. Halo. Neslyším všechno. Oni se všechno sežrat, Plasťáku. Co? Jo, tak jako nežer tam všechno taky. Něco jim nech. To bylo tak dobrý, že si musel ještě chťouknout. To má napsaný všude. Ale tak jako potom můžeš dostat, bylo nevím co, ne. Jako takovýhle, takový sér, který tady leží době dlouho s mouchama. Posledy jima, nevím co do toho nakladli, a ještě chcanky. Ty to není normální. To jsou bílkoviny. To nehraje. Tak, koťátko tam ještě je, uvidíme, jestli teda někdo si ho vezme. A já se stavím. Je bingos, čus, čus, je bingos, čus. Hele, ale že jste mu věřil, že Plasťák bude pod mostem, že jste mu věřil? Meissneros. Ne, oni zase včera vyprinkovali, že půjde do Kolína, ale já jsem ho vyprinkoval taky. Jedna jedna. Chcete fotku si s ním ještě dát někdo? Dobrý, už mám. Jo, máš taky? Tak. Máme jeden stopping. Tak, máme fotos, je bingo, smějte se a klasicky. Takže, dali jsme, co jsme dali a jedeme aktuálně. Dědeček, Hříbeček. Dobrý. Ty seš úplně k nepoznání. Jo. Ty vypadáš jak normálně. Jsem byl u toho. Belmondo. Pojď si sednout, já doma čumím. Já čumím. Přišli tady za tebou fanouškové, kteří ti přinesli cigarety a bombóny. Jo, zase. No. Tak hele, jestli tady si sedneš. Tak, zdar chlapáku, máme tady chlapáka, který teda schání nějakou kamarádku, ještě uvidíme, jestli
se na to, dneska se na to necítíš ještě? Tak, ale já se tady jenom pokřítám s Díbečkem. Co tady s Díbečkem, všechno v pořádku? Hodně, nestěžuji si tady. Jo? Tak, kdo tě takhle krásně ostříhal a oholil? Tady u hlavní silnice, které... Ale úplně to není možný, Hříbečku, ty vypadáš perfektně. Podívej se, jak vypadáš. Hrozně. Ty jsi bomlát, bo 10 roku. Bo 10 roku jsi bomlát, ne co chlapi? Určitě, jo. Jak to jsou chlapáci, já teda nevím, jak se jmenujou. To je jakoby velký dement, malej dement, já už ani nevím, ale střední. Přijeli za tebou a něco ti přivezli. Vy si teda můžete... Ty jsi říkal, že máš rád bombóny, kyselý bombóny. Něco dobrého. Máš tady bombónky. Na chuťovku. Ale to není všechno. Co máš ještě rád? Co ještě máš rád? Kouření, jo. Kouření. Takže dostaneš cigaretky. Kde jsme se trefili? Cigaretky. Cigaretky, tak. Máš je tam. Oficiální den. Máš to na všem, máš to. Tak, tady máš cigaretky, cigaretky, jo, to jsou ty kalhoty ode mě, perfektní, perfektní. Tak, jinak oblečení máš všechno, zatím máš všechno, košilku, kde jsi to vzal tu košilku, tady tu pěknou? No to mě dal Jirka. To je borec, no. To je borec, obrovský díky Jirkovi. Páky mě dal, jo, jo, to máš, počkej, čočku mám, víš, nějakou špinavou. To je borec Jirka, ne? No. Borec, borec, že ti pomáhá, ten největší borec. Jo, Jirkovi může věřit na 100% a pak Jarče, jak je na recepci, taky, na 100%. Ale s ostatníma víš jak. Jo, jo, no. Oni mají... Já vím, no. Nechce se jim chodit do práce, ale chtěli by mít peníze. Jo, jo, já... To není, ale úplně to nejde dohromady. Jo, jo. Tak, něco se ptáte, chlapáci, co tam dělá Plasťák? Plasťák zase vybírá... To je ze Slovenska tady ten, fanoušek ze Slovenska. Tady je ze Slovenska, vidíš, jo? Jo, jo. Ze Slovenska přijel. Jo. Chceš se něco zeptat dětská Hříbečka, ale jako normálního Plasťáku. Takovou dálku. Pojď se zeptat něco normálního. Jako. No, no, voláš normálně, tak to. To je prostě dětský Hříbeček, takže to musíš jako... já jsem onej, ujo. Já jsem, co jsem. Něco chce zeptat, ale on ještě neví co. Přečti se, co tady má napsáno. Co tady má napsáno? Oficiální... dement. Ano, to je on je oficiální dement. A co tady mám já? No oficiálně jdeme, taky. Já taky to mám, ty vole, Hříbečku. Já to mám i... A zdravíme, Jarču, chceš nám tady něco jenom malinko? Obrovský díky za to, jak je v cajku. Obrovský díky, jo, ty tam máš práci. Obrovský. Fakt jsem ho nepoznal normálně. Bo 10 let. Belmondo. Belmondo. Tak já to mám i tady na hlavě. Co tam mám? Prosím? Co tady mám napsáno? Oficiální jdeme. Čuviče. Já už to mám všude. I na zádech, hele, co mám na zádech? Koukám. Oficiální dement. Já to mám všude, Hříbečku. No. Co to jako je? To je dobrý, myslíš, oficiální dement? No dobré, to je dobrý. Že jo, já si, že to je dobrý? Dobře, to je dobrý. Tak. Já ti pak taky sežu, kdybyste takovou čepici. Ale jsem rád, že jsi v pohodě. Ty si chodíš jenom sem, tak na lavičku. No. Chodíš tady někde okolo, malinko chodíš? Chodí, nechodím moc, já sedím tady, nebo. Jo, se moc chodit nechce ani. Nechce. Hele, a co ty? Mně se zdá, že já moc hřu. Ty docela slyšíš dobře, ne? Když slyšíš mě dobře teď? No, povídej, ještě jednou. Tak já ti něco řeknu a nebudu tak řvát, jo? Plasťák pojede na Slovensko. Jo. Co jsem řekl? No, že pojede na Slovensko. Takže ty slyšíš? No já přeším, ale blbě. Ale já furt tady řvu, protože jsem myslel, a já furt jenom řvu. Ale ty, já není potřeba tolik zvát na tebe. Ty slyšíš, ale ne až tak špatně. No blbě slyším. Ale není to tak hrozný. No. Tak ty jsi, že Plasťáku, chápeš to? Já jsem doma fakt, už si to nechám vytetovat. Já to nehraju, neboj se. Ty to nehraješ? Ne. Ale já to taky nehraju, já to taky nehraju. Ani já. Dobrý, jsem rád, já se stavím. Jo. Něco chlapáci třeba chcete? Tak, a chlapáci ti něco popřejou, zajímavého mi co popřejete. Tak, ale fakt normálního, bez... Počkej. Chlapáci něco popřejou, takže budeme jako normální. Normální. Tak, a budeme přát jakoby normální. Takže tak, když se otočíš, tak jsi normální. Tak. Nebo něco mu řekněte třeba do normálního. Je to tady lepší, že jo? Je to tady je lepší. Co to? Jestli tady je lepší než u komorníka. To je lepší, u komorníka to stalo za hovno. Výborně, samý klasický, na hovno, za hovno a... Tady si krásně sedí. Tak, já pak ještě s komorníkem, ale nebudu, to pak ještě se všechno dozvíte. Tak, takže my pojedeme a já se zase stavím. Dobře, zastav se, no. Zeptám se ještě takový ty ostatní, co tady za tebou chodí. Jo. Nechtěj furt po tobě něco? Peníze, cigarety. Nechtěj. Už to pochopili, že takhle by to nešlo. Ne. Víš, tak já se s nima zase pohovořím. To Jirka hlídá. Jo, schválíme ještě Jirku, Jirka taky, výborný.
Jirka, že je lída. Jirka je výborný, no, ten pro něj dělá hodně. Tak, výborně, výborně. A paní Časná taky pro něj dělá. To je nejvíc, to je prostě sluníčko naše. Čau. Takže my jedeme, měj se a já se stavím, jo? Tak jo, čau, čau, čau. Měj se Říbečku, ahoj. Ahoj, ahoj. Pasák, máš se rozlučit jako člověk. Ahoj, jo, dobitě. On je blázen, on má papíry na hlavu. Vážně, on má papíry na hlavu. 6 týdnů. On je fakt blázen, no. To nevadí. Hele, čau, Říbečku, čau. A máme tady závěros, jinak aktuálně projíždíme kolem stanového městečka. Tam se také vypravím, nevím kdy, ale dneska už je možná 30, přes 30 stupňů, až jsem oficiální dement, máme 1 hodinu. Jinak můžu říct, že jsem vlastně vyjel z baráku asi ve 9:45. To znamená, že to natáčení není takhle. Vlastně, udělej si mi taky do kamery. Bo. Ano jo. Jo, jak si dlouho natáčíš se video, řekni, že to taky už normální. Bo. Jo? Není to možný s tím pasákem. Jinak teda pokud budete chtít, aby jsme udělali spolu nějaký trip, určitě se tomu nebráním. A udělali bychom to třeba po, já nevím, můžeme to udělat podle Plasťáka trošičku, ať to není furt podle psychouše. Mě by zajímalo třeba Plasťák, jak to všechno, jo, ten jeho režim denní, jak on se nejí z toho kontejneru, kde on spí zavěšený v síti, kde on třeba, vole, vybírá sklepy, vole, tam, vole, skočí na nějaký bike, ten přemístí a tak dále. Ne, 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 to ten neděláš? Ne, ne. Takže si vyrobí třeba ze dřeva bike a jede na dřevěný bajku, nebo... Tam jsou ty pitlose, ale počkej, to bychom mohli ještě něco... Možná dáme úplně závěros, který bude, najdeme si tady u Albertusu nějaký kontík a dáme úplně poslední nějakou chuťovkost, aby prostě lidi taková úplně rozlučka. No? Ty jsi tam měl teda ten cír s muchami a s čandou, ten se asi netrumfne, ale počkej, to máme tady... Jogurt to byl. Jogurt, cír je jogurt. Kdyby tady mohli, tady včera ho vyhodili od Mekáče, normálně to sebrali, tam byl další člověk, který to chtěl sníst sám pro sebe. Počkej. Pravá? No nic, demente. Tak a najdeme ti nějaký. Ty třeba vybíráš i také to menší? No. Promiň, já jsem nedošla v spůr. Zoubečky. Promiň. Já ji pak dám léčivo. Fakt normálně. Tady, co tady za slečnu? Proč má tak krátkou suky? Podbrá je. Tak a tady přede mnou je doma je odpadkost a dáme úplně poslední závěros. Odpadkost. Počkej. Odstartuj to. 1, 2, 3. Jo, 1, 2, 3. Tak, tak já jsem se pěkně nažral, mě to stačí. Žerte. Tak to bylo, a teď pro Plasťáka to bylo nic, a teď dáme ten, co to je odpadeček. Fuj, tady si jde usral, to nemusíš zavírat, já už pak půjdu pryč, ofiko. Ne, já už se pak s váma rozloučím, ale žena má dneska volno a je 30 stupňů, já chci trošičku si jako s ženou a půjdeme třeba k vodě nebo tak, ale toto. Závěros. Plasťáku! Co? Ten na oko. Ten alkoholické pivo. Poher, což? Na alkoholické pivo můžeš? No. Tak pojď. Proč to je zavřený? Máš ty pivo, ty děláte někde. No. To se to otevři. No, normálně, je tam čtvrtka, je to zavřené. To je normálně. Co to je? Chápeš to? Máš to někde. Že nealko. No, ale to je nealkoholické. Tak to máš ty. Tak krásně to ladí ti to. Ale to je jako limonáda. No to jsem ti dal něco dobrýho na závěr, nic. Už tě nechám bejt prostě. Viděli jste, že Plasťák není normální, má oficiálně vytetováno to, co má vytetováno. Já mu teda otevřu kufros. Vem si svoje hadros. Dáme si závěros. Tak, máme nás stopping. Takže se loučíme. Lukašos. Petros. Lukašos, konečně jsem se dozvěděl. No. Obrovský díky, koho chceš pozdravit? Já bych pozdravil všechny cvikováky, všechny boráky, prostě všechny, co jsou z libereckého kraje a hlavně rodiče. Takže opiko víme a to. Petros. A Petros. Já zdravím zase všechny bohaťáci. Všechny bohaťáci. A úplně snad všechny rodiče, tamhle to, sestru. Tamhle to, toto. Ofiko. Krásně, ofiko. Tak, a ještě tady máme oficiálního blázna ze Slovenska. Ty chceš někoho pozdravit?
To byste docela... To byste nazáhl trapez. Od té doby, co jsem natáčil, jsi nazáhl trapez. Takže jste slyšeli a já jdu ještě hledat pasos. Raz, dva, tři. Jebej! No a úplně na závěr, samozřejmě zablikáme chlapákům, dáme si klaxonos. A poslední. To netroubí. Takže se mějte a co klasicky? Jebej! Lidi, a držte palce, aby moje krásná milovaná uževčička ten páseček, nebo ten, já nevím, jak se to jmenuje, se, jak bych to řekl, objevilo, protože jedu se podívat ještě tam, jak jsem vyjížděl a kdo neviděl, nechal jsem celou dobu na tom boku destičko se a právě tento malinký čumprlíček. Když jsme mě volali ještě přichoukou Liklou, že ve 3 hodiny opět přijede Vojtos. Já říkám, ale kámo, 1 hodina, pozdravuj ho, uvidíme, jestli třeba tady bude ještě do večera, tak můžeme něco teoreticky vymyslet, ale je 30 stupňů a já dnes jsem, ať víte, co jsem, tak tam jsem. Mazenos, válendos, odpočinkos trošičku, protože přemýšlel jsem lidi, opravdu jsem o tom přemýšlel, že bych se třeba aspoň jednou týdně vyspal. No. Nic, já dám stopping a už teda jdu tuhle bohatou silničku. Držte jí palce. Jinak ještě třeba, pokud někdo z vás by věděl o Srazos, Škodovkos, teď byla vlastně v sobotu, ale já jsem byl z těch, z té plastiákový challenge úplně, ale unavený i z toho, že lítám non-stop, nespím, nejím, jedu prostě obrovský zápřah. A říkal jsem si, že už jeden víkend normálně lidi si chci dát volno, ale můžu já si dát někdy volno. Tak, kde by to mohlo být? Já jsem vyjížděl odsuda. Odsuda jsem vyjížděl. No, já se tady zaparkuju. Dívám se před sebe se dívám. A teď vlastně jedu zpět. Momentos. Vidíte to někde? No, parkoval jsem zděs. Takže co, je to tady nebo není? Abych si to ještě nerozjel, moment, já to zaparkuju takto. Jinak mě, už jsem si nevzal benzín, tak je možné, že budu tlačit. Takže moment pravdě, lidé. Ten je ten čumprlíček, nebo ten... Já jsem s tím měl obrovskou radost. Tady jsem parkoval a byl na psychopatické mojí krásce. Vycouvnul jsem. Lidi, pomůžte mi, hledejte se mnou. A pak jsem se tady ještě jako otáčel víckrát. Bohužel, lidé, bohužel. Vidíte to někdo? Já to tady ještě prošlapu, pokud to najdu, tak Lubošo, omlouvám se, díky, aspoň teda jeden čudlíček mě zbyl, ale je všem již jasné, že jsem. A pak se budu nechat vytetovat, Vingos. Bohužel. Takže ještě jednou se Vaškos omlouvám. Já se půjdu omluvit. Nastičko moje zlatá, milovaná, malinkatá. Já mám pro tebe... Jseš rád, že máš... On Vaškos poslal jenom jeden. On už neměl druhý. Jo, já vím. Takže Vingos.